O dluhopisy se investoři v roce akciového býka moc nezajímali. Některé však přinesly velmi zajímavé zhodnocení. Řeč je o korporátních dluhopisech a právě o nich si budu povídat s Danielem Kukačkou z ČP Investu. Ahoj, Dané. Ahoj. Proč právě korporátní dluhopisy? Tak opravdu korporátní dluhopisy výrazně překonaly státní dluhopisy, a to zejména proto, protože firmy mají dobrou finanční situaci. Například míra bankrotů je hluboko pod dlouhodobými průměry. A druhým důvodem jsou vyšší úrokové výnosy. Když se podíváš do portfolia korporátních dluhopisů, které ty spravuješ, které tam překvapily, které přinesly zajímavé zhodnocení a kolik nakonec fond vydělal? Tak fond jako celek vydělal pěkných 3,5%, přičemž nejlépe rostly maďarské firemní dluhopisy, a poté také překvapily dluhopisy z jižního křídla Evropy. Když se podíváš na rok 2014, dá se ten pozitivní vývoj právě v tomto segmentu firemních korporátních dluhopisů dál očekávat? Tak podle analýz do příštího roku lze očekávat podobný vývoj jako v letošním roce. To znamená, že firemní dluhopisy by opět měly výrazně překonat státní dluhopisy. Hlavním důvodem je opět jako v letošním roce dobrá finanční situace firem, přičemž ekonomické oživení by mohlo tu finanční situaci ještě zlepšit prostřednictvím růstu ziskovosti. Říká Daniel Kukačka z ČP Investu. Díky. Taky děkuji.